Dobrý den, vážení diváci. Právě sledujete metrobus a vlakovou zastávku na Knížecí. Tím pádem stojíme na Smíchově vedle autobusového terminálu na Knížecí. A to, co právě vidíte za náma, právě prožívá svoje poslední dny života, tak jsme si řekli, že by stálo za to o tom natočit video. K čemu takováhle zastávka slouží? No, asi jenom těm pár lidem, kteří tudy možná jezdí do hostivice. Tak pak je tam ještě těch 5 zastávek v Praze, že jo? A myslíš, že jsou využívaný? No, asi nejsou, že jo? Tak je tam Žvahov, že jo, což je osada pro pár lidí. Jinonice je úplně mimo civilizaci. No, zkrátka všechny jsou mimo civilizaci až na Prahu z Ličín, která je vlastně hned vedle sídliště Řepy. No a to je naopak využívaná tím, že lidi jedou tramvají na sídliště Řepy a tam přestoupí na vlak, kterým pak jedou do ty Hostivice. I když kdybych měl jet vlakem do Hostivice, tak půjdu rovnou z Masaryčky, protože tam to jezdí každou chvíli a ne po 2 hodinách jako tady. No, to je pravda. Takže je vlastně k ničemu. V podstatě jo. Akorát je hezká. To je pravda, ale Masaryčka je taky hezká. No to nevím, jako tady když stojíš a čekáš na vlak a vidíš tady ty opuštěné místa, tak jako to se mi líbí trošku víc. Je pravda, že tady na člověka dýchne historie. No tak se podíváme na tu historii. Železniční trať 122 Praha Hostivice Rudná u Prahy byla vybudována v letech 1868 až 1872. Úsek ze Smíchova do Hostivice byl historicky součástí Buštěhradské dráhy, zatímco úsek Rudná u Prahy po odbočku Jeneček dráhy Pražsko-Duchcovské. Provoz na pražském Semmeringu, jak se této trati také říká, to podle horské dráhy Semmering v Rakousku nedaleko Vídně a Grácu, byl pro nákladní dopravu zahájen 3. července 1872. Osobní vlaky se zde potom rozjeli v září stejného roku. V 70. letech 20. století se započalo s modernizací a zdvoukolejňováním této trati. Nicméně koncem 90. let se objevily úvahy o jejím zrušení a došlo k redukci spojů. V současnosti tudy jezdí linka S65, v létě doplněná pražským motoráčkem dopravce KŽC. Takzvané společné nádraží bylo v roce 1872 vybudováno společností České západní dráhy a sloužilo jako hlavní pražské nákladové nádraží. Později téhož roku byla rovněž obě smíchovská nádraží napojena pražskou spojovací dráhou přes Vltavu na dnešní hlavní nádraží. V roce 1870 byly zhotoveny velkolepé plány na výstavbu nové nádražní budovy. Dokonce kvůli tomu byla přiložena i část Radlické ulice. Jak ale vidíme, k výstavbě nikdy nedošlo a tak zůstává místní nádraží v prakticky původní podobě dodnes. Jen v západním sýpu je dnes na místo odstavných kolejí placené parkoviště. Zastávka Praha Smíchov na Knížecí byla zřízena v červnu roku 2010 jako provizorní a sloužila náhradní vlakové dopravě za vyloučenou tramvajovou trať do Řep. Z důvodu vysoké přepravní poptávky bylo spojení ponecháno i po ukončení výluky, avšak s redukovaným počtem spojů v přibližně hodinovém taktu. Délka nástupiště je 30 metrů, což postačuje tak akorát pro jednu motorovou jednotku řady 814, tedy regionovou. Pro přístup k zastávce byl zřízen průchod z ulice Za ženskými domovy, a to asi 100 metrů od místa, kudy kdysi vedla vlečka do ČKD Tatra Smíchov. Tak za námi teďka vidíme vymalovanou nebo vyzdobenou budku, jak se jí to líbí. Mně se právě hrozně líbí, přijde mi, že tady ten zapadlý prostor toho nákladového nádraží krásně rozvíjí. Je to tak, je to rozhodně zpestření toho poměrně šedivého a nezajímavého betonového městského prostoru. Je takových míst Praze určitě víc. No je, právě takhle se vyzdobou pilíře mostu nebo různý zdi, třeba teďka mě napadá na Černém mostě, takový to obratiště metra je takhle vyzdobený. Je to tak, jenom škoda, že to tady v podstatě už moc dlouho nezůstane, protože co se stane tady s tím prostorem, se dozvíme v dalším vstupu. Zastávka Praha Smíchov na Knížecí se dnes, stejně jako dříve, skládá z jednoho jediného nástupiště na konci nejvýchodnější koleje nákladového nádraží. To nástupiště samotné, na rozdíl od jiných zastávek na trati, je docela moderní, což nasvědčuje skutečnosti, že je hodně mladé. Ale bezkonkurenčně nejvíc na něm vyniká dvoupatrový domek, který se ani nedá označit jako staniční budova, protože provozně vůbec se zastávkou nesouvisí, ale byl v roce 2012 v rámci Noci literatury vymalován street artovými umělci X-Dogem, Tronem, Pastou a Obikem. A nedovolil bych si tvrdit, že je tato malba nepovedená. Podobně, akorát nezáměrně, vypadá celý prostor starého nákladového nádraží. Většina kolejí se ještě v zemi zachovala, nakládací rampy také jasně vidíme a ze skladů se staly jaksi sklady. V severní části zatím parkují autobusy Probobusu a dopraváky by si zajímala i parkovací plocha Arivy Střední Čechy, bývalého Bosáka, která je tu také k nalezení, akorát na opačné straně.
Tím se dostáváme až na konec nákladového nádraží na Knížecí k Výhybkám, kde si snadno potvrdíme, že žádný vlak už do opuštěného prostoru neprojede. Kolej se zde napojuje na další vlakové sařadiště Praha Smíchov Severní nástupiště. Ano, slyšíte správně. Praha Smíchov Severní nástupiště není třetí nástupiště Smíchovského nádraží, nýbrž samostatná stanice mezi Smíchovským nádražím a Dobřížskou ulicí. Pravděpodobně tuto oblast budete znát jako depo RegioJetu, protože právě ten zde vlaky odstavuje a myje. Nicméně papírově se jedná o funkční osobní stanici. Je mi ctí prozradit, že od celostátní změny jízdních řádů 11. prosince 2016 se bude jednat o stanici se zcela pravidelným provozem. Linka S65 je totiž prodloužena na hlavní nádraží a jelikož trať pražského Semmeringu napojení na obyčejné Smíchovské nádraží neumožňuje, bude stavět jen zde. Když odhlédneme od vizuálních předsudků, stále tu zbývá docela velký problém. Od tohoto nástupiště vedou do civilizace tyto dvě cesty. Můžeme jít podél trati až na hlavní nádražní ulici s tramvají. To je ale hloupý nápad, protože se vynoříme mezi zastávkami Plzeňka a na Knížecí, takže nás čeká směrem na metro dalších několik minut cesty. Pak ještě můžeme využít lávku, kterou si ale ani moc nepřilepšíme, když nás po dlouhé cestě po schodech vyhodí na okraj Smíchovského autobusového obratiště. Zbývá dodat, že oblast dnešního nákladového nádraží začne během příštích dvou let obsazovat developerský projekt Smíchov City, investora Sekyra Group. Podle plánu na urbanistické řešení čtvrti má vzniknout uprostřed, to je zhruba v ose dnešní koleje k vlakové zastávce, velký městský bulvár. Vedle toho mnoho bloků různých domů a také několik parků. Jednotlivé obytné doby mají být dostatečně různorodé a dokonce každý bude projektovat jiný architekt. Rozhodně se tedy nejedná o běžnou výstavbu. Tato je řešená jako celek a mohla by místnímu prostředí prospět. Ale vyplatí se kvůli tomu rušit vlakovou zastávku na Knížecí a jen tak mimochodem v pozdějších fázích výstavby i autobusové nádraží na Knížecí a celé kolejiště v oblasti Smíchovského severního nástupiště? Otázka teda je, vyplatí se to rušit? To je těžko říct, já jsem ale spíš zvědav, jak to tady bude se zastavováním, protože jestli S65 bude stavit mezi odstavenýma RegioJetama, to bude ještě zajímavý. To ano, ale zase si říkám, že přece jenom se nemůžeme úplně bránit modernizaci a když tady vznikne ta nová čtvrť, tak to prostě zase může tu dobu posunout dál. To je pravda, nicméně my vám pro dnešek děkujeme za sledování a odbírejte, lajkujte. Nezapomeňte prosím sdílet naše video, protože to nám strašně pomůže. A u dalších videí se s vámi těšíme někdy zase. Ahoj.